Čau, já jsem Trusky, vítám vás u tohle videa a dneska už to je 13. díl ze série Moje sezóna. V dnešním videu se podíváme, jak se mi dařilo na... Doufám, že čtvrtým BTM, že dobře počítám. Day 2 Day 3 Už asi pátým BTM. Day 4 No snad jo. Dneska se podíváme, jak se mi tam dařilo. Pojďme na to. První zápas ve skupině, se čtyřkou. Moc si to zápasy rád nemám, kdy musíte potvrdit roli favorita, ale naštěstí jsem to zvládl. Trnský obsahel jak parní válec. A vyhrál jsem 3-0. V dalším zápase, jedničkou na celém turnaji, jsem se docela dobře držel, hrál jsem mi dobře, škoda, možná je trošku smůla. Soupeř byl samozřejmě lepší a zaslouženě 3-0 vyhrál. Ale teď už se pojďme podívat na poslední zápas ve skupině a to o postup. Musím naprosto upřímně říct, že první dva sety tohoto zápasu jsem naprosto upastil. Jo? Totální halus, skoro si trochu nic nezasloužený, když to zase jako nevím, protože jsem hodně riskoval a z toho přišlo dost bodů. Prostě ty prasata tam byly a to se soupeřovi zpětně ještě jednou omlouvám. Ale pak to tam začalo celkem dospadat jemu, taky dal pár prasát, srovnal vlastně na 2-2 a šlo se do pátého setu. V pátém setu jsem dobře začal a za stavu 3-0 jsem zkazil tohle, to by se mi stát určitě nemělo. Nakonec jsem vedl nějak hodně, myslím, že za stavu 7-4 jsem si radši dával time, abych trošku zbrzdil ten vývoj a nakonec jsem tenhle zápas úspěšně dokázal vyhrát a postup druhého místa byl na světě.
Pak přišlo první kolo pavouku a pak nějak, nevím, to co vám říct, no. Potkali se prostě dva obranáři a vzájem jsme si tak nějak jako vadili prostě a jako pohlednej ping-pong to prostě nebyl. O zádi soupeř měl takovouhle pálku. Tak to bylo fakt jako hustý, jsem vůbec netušil, co z toho lítá za rotace, protože jsem fakt ještě v životě neviděl něco takového. Docela hustý, že s ním dokáže hrát. A bohužel, v pátém setu jsem prohrál asi 11-3, i když jsem 2-1 ved vlastně v tomhle zápase, ale bohužel nedokázal jsem tenhle zápas dotáhnout, takže jsem skončil 17-24. No ale to vlastně není tak úplně všechno. Vzpomínáte si na úplně první epizodu z téhle série? Začíná mi letní příprava na novou sezónu a ta minulá nedopadla úplně ideálně, protože jsme na mistrovství republiky družstev skončili po třetí za sebou čtvrtí. A věřte tomu nebo ne, ale po 2 čtvrtých místech na olympiádě dětí a mládeže a po 3 čtvrtých místech na mistrovství České republiky družstev už tu placku prostě chcete. A i když jsem to neřekl na plnou hubu v prvním díle mojí sezóny, tak si myslím, že bylo více než jasný, že cíl pro tuhle sezónu musí být jedině první medaile. A ta přišla v opravdu nejvíc nečekaný moment vůbec. Nejdřív jsem 4 hry na tomhle turnaji neměl hrát vůbec, protože jsem neměl žádného partnera. A nakonec jsem tam viděl vlastně Kubu Fencla, s kterým jsem tu 4 nakonec hrál. Ptal jsem se ho, jestli náhodou není volnej. Náhodou volnej byl a taky říkal, že vlastně nejdřív tu 4 vůbec nechtěl hrát. No a najednou z toho byla první medaile v mém životě a vlastně jeho taky. A i když to úplně nemusí být pro někoho tak nic moc zvláštního, prostě medaile ze 4, spoustu lidem okolo to může připadat jako absolutní banalita, ale prostě po tom 10letým čekání to pro mě bylo fakt neskutečný a jsem strašně rád, že se mi to povedlo. Vlastně už jsem se o tom trošku rozepsal na Instagramu, pokud mě tam nesledujete, tak mi tam můžete hodit follow, odkaz máte klasicky pod videem v popisku. Ve čtvrtfinále jsme 1-0 vedli, potom soupeř rovnal na 1-1 a ve třetím rozhodujícím setu se nám povedlo vyhrát za stavu 9-9, soupeř udělal 2 chyby a my jsme šli do semifinále. V semifinále s vlastně s nasazenýma jedničkama, to nebylo vůbec špatný, dokonce jsme dokázali srovnat na 1-1, ale bohužel já jsem fakt ve jméno, jako zase nedá jinak říct. Já jsem za stavu 1-1 a 1-1 ve třetím setu, dalo by se vyskazil 2 servisy. Já neumím moc dobře servis do 4 hry a tak jsem si prostě říkal, ne, to tam hoď, ať to je krátký. A 2x mi ten servis utek a 2x jsme šli sbírat míček po hrát, no, takže aby se říct, že jsem tohleto fakt prohrál, jenom a jenom já. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli ano, budu moc rád, když pod něj dáte like, nebo napíšete něco do komentářů. Je úplně neuvěřitelný, že vlastně jsem teď asi měsíc nevydával videa, tak furt se ty schrnutí držely skoro na stejné vlně, koukali jste na moje starý videa a tím starý nemyslím jako jenom třeba to minulý, ale třeba i na jedno z těch, který jsem vydal jako úplně první na tomhle YouTube kanále. Takže fakt za každý schrnutí, za každý like strašně děkuji, všechno to sleduju, vždycky mi to udělá hroznou radost, když třeba přijdu ze školy nebo z tréninku a mám tam třeba nový odběr, nový like, něco, tak fakt mě to hodně potěší, takže ještě jednou díky moc všem. A já se vám těším zase někdy příště u nějaký další videa. Mějte se. Čau.